1. máj je pro nás svátkem připomínající boj dělnického hnutí za zkrácení pracovní doby a za sociální práva. Popravení muži, na které se na 1. máj vzpomíná, byli anarchisté. I když se na 1. máj navalují nejrůznější politické strany a bolševici, 1. máj je náš svátek, 1. máj zůstane vždy anarchistický. Jak může ještě dnes někdo věřit systému, který při snaze o sebezáchovu zcela popře veškeré základy své ideologie? Nebo snad není zestátňování bank a podniků politika, kterou propagandisté současných pořádků vždy odsuzovali? Vládnoucí a ekonomické elity tak ukázaly, že jim při okrádání pracujících naprosto lhostejné za to udělají skrze stát, přímo na pracovišti či takzvanou politikou utahování opasků. Jak může ještě dnes někdo věřit systému, který šéf slibuje blahobyt a prosperitu, zatímco 25 000 lidí denně na mnoha místech světa umírá v důsledku hladomoru, válek o zisk či ekologických katastrof? S médií hlavního proudu, která manipulují realitu a že tímto způsobem podpoří alternativní média mimo dosah toho středního proudu.